Tisíce sportovců z celého světa. Desítky disciplín. Desítky ostrých bojů o cenné kovy. Sledujte s námi mistrovství světa plavání v Šanghaji. Nenechte nás v tom plavat samotné. Za reprezentaci plavců Simona Baumertová, bronzová medailistka z posledního mistrovství Evropy v krátkém bazénu. Po celý den v živých vstupech a reportážích Michala Jurmana přímo z Číny. Nejlepší plavání uslyšíte na Radiožurnálu.